Každá bytost je jedinečná. Pojďme společně tu jedinečnost v sobě znovu objevit a pojďme si dovolit ji prožívat. Dovolme si ji prožívat i v tom našem hmotném materiálním světě. Naše duše sem přišly zakusit tuto nádhernost. Tak si dovolme prožívat vše v radosti a lehkosti. Najata, niata, moja, najinataj, najinataj. Každá duše září. Jsme tekuté světlo. A já k vám promlouvám. Respektive skrze mne. Světelnou řečí, skrze světelné kódy k vám promlouvá zdroj. Zdroj všeho, náš prapůvodní počátek. Všechny duše z něj pocházíme. Maniata naiata ya ya maiata ya ya naya ya. Tak pojďme se společně za touto esencí, která se skrývá v každé bunce našich těl vydat. Každá má tu svou frekvenci. Všichni jsme světlo. Mé milované bytosti, bude mi ctí a potěšením jít vedle vás touto cestou do našich niter. Zpět k našemu původnímu prapočátku a přitom vpřed. S láskou vaše Andrea Jandová, Karia, Laria Amara.